Dobrý večer, nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky za SPD, pan poslanec Radek Koten. Radku, já tě tady u nás vítám, přeji ti, aby se ti dobře povídalo a zároveň se ptám, jak se slyšíme. Děkuju, přeji taky všem posluchačům dobrý zvuk a ničím nerušený poslech a samozřejmě tady je to vždycky perfektní a já doufám, že se posluchači Svobodného rádia dozví nějaký nový informace, které by mohly být k užitku. Tak a hned jdeme teda na docela velký kalibr. Je tam již delší dobu, je jmenovaná komise, nestranická komise odborníků, která by měla kontrolovat práci BIS a která by měla předávat informace nejvyššímu vedení, to znamená prezidentu republiky. Tato komise, mám dojem, že už se hovořilo o tom, že 2 roky je ustavená, ale je potřeba, aby tu činnost této komise schválila sněmovna. A já jsem se dozvěděl, a poté je moje otázka na tebe, proč už 2 roky tomu brání především Piráti a Demoblok? No tak tady ta záležitost se tam táhne jako tenká červená nit, v podstatě tak, jak povídáš, už ty 2 roky. Začalo to vlastně tím, že se schválila novela zákona o tajných službách a doplnilo se tam teda tady to další takzvané dvoukolová kontrola. Jednak to kontroluje teda komise pro kontrolu BIS, to je sněmovní komise a tady to mělo být složeno z nezávislých odborníků, ale ty kvalifikační předpoklady na ty odborníky byly poměrně vysoké, protože bylo tam vyžadováno právní vzdělání, právní praxe, poměrně dlouhá. Ještě navíc, ten člověk by musel mít prověrku na stupeň přísně tajné, což je poměrně problematické získat, protože ten člověk musí mít naprosto perfektně uspořádané finance. Ta prověrka trvá rok v podstatě od toho začátku a je to v podstatě takový, bych řekl, sestýknutí se do naha. Naprosto do naha, protože v podstatě toho člověka tam chodí různý divní lidi, vyptávají se na něj, v podstatě ho sledujou kompletně veškerý účty, přístup k ním a tak dále. Takže je to poměrně dost velký zásah do soukromí těch lidí a ne úplně každý to chce absolvovat. To znamená, tady to mají třeba vysoký jaksi představitelé v armádě a tak dále, protože tam je nutný, aby skutečně to byli spolehliví lidi, nebyli ekonomicky závislí na nějakých úplacích a podobně. A já si myslím, že právě i tady ty poměrně dost vysoké požadavky na ty lidi a na tu morální kvalitu jsou jednou z věcí, která vlastně bránila obsazení té komise nějakými kandidáty, protože takový lidi jsou obvykle ve vedení různých služeb, policie, vysoké funkce u policie a tak dále, u hasičského záchranného sboru. A právě ten nedostatek těch lidí tak zapříčinil, že pak byla nějaká novela, která teda snížila délku praxe, ale ta prověrka na přísně tajné tam zůstala. Je potřeba si říct, že takových lidí tady v republice skutečně není mnoho. O tom by tady mohli mluvit další lidi, kteří se pohybovali v té bezpečnostní komunitě. A myslím si, že i tví hosté, kteří chodí, tak by o tom mohli povídat, protože třeba tu prověrku absolvovali. A v té současné době v podstatě teď už by se to mohlo projednávat na plénu Poslanecké sněmovny, ale dá se říct, že ten program sněmovny obstruhují téměř pravidelně zástupci demobloku, ať se tedy jedná o ty volby do různých rad České televize a tak dále, tak stejným způsobem v podstatě se obstruhuje další program, ať už to jsou dávky pro nepřizpůsobivé, které jsme potřebovali projednat, protože už jsou ve třetím čtení a už jsou po několikáté byly zařazeny jaksi na plénum Poslanecké sněmovny. A tady to může být některý z dalších bodů, které by se měly projednat,
Nicméně, tím, jak Piráti a Demoblok obstruhují ty klasické zákony, tak oni se tam dávají na to plénum poslanecké sněmovny pořád dokola. Jsou kvůli tomu mimořádné schůze. Ale tím, že se třeba neprojedná nebo neprojednají ty dávky nepřizpůsobivým a další důležité zákony, tak tím vlastně na to plénum poslanecké sněmovny, protože i byly ty prázdniny parlamentní nebo jsou ještě parlamentní prázdniny, tak v podstatě nikdo z té opozice, která se jako snažila jakože vyvolat dojem, že oni by to rádi, ale nikdo z nich nenavrhl, aby to bylo zařazeno na plénum poslanecké sněmovny. To je potřeba si tady říct, že tady máme neprojednaných zhruba 500-550 různých návrhů, zákonů, tisků a tak dále, sněmovních, a to tady nikdy v minulosti nebylo. Já to skutečně přičítám tomu, že máme tady poslaneckou sněmovnu, která má 9 subjektů a v podstatě 5 z těch 9 subjektů se tak nějak spojilo do těch obstrukcí a ten čas se skutečně na projednávání zákonu nepoužívá, ale používá se spíš k obstrukcím, k řečnění o ničem takzvaně, protože to já tomu říkám přehlídka ztraceného času, protože v případě, že k jednomu bodu se diskutuje 8-10 hodin, tak to samozřejmě není normální a vystupují tam obvykle Piráti, kteří to chtějí zablokovat, to jednání, nebo další strany Demobloku. A to si myslím, že je jeden z důvodů, proč se to vůbec nedostalo na pořad pléna poslanecké jako schůze poslanecké sněmovny. Takže za mě, já si myslím, že to je velmi důležité, aby tady byla nějaká dvoustupňová kontrola těchto služeb, ale jak se zdá, tak v podstatě strany Demobloku o to nemají zájem. Co říkáš na to, že je odposloucháván BISKou i prezident republiky, to za prvé, a za druhé, jako nejvyšší ústavní činitel, já si to nedůjdu představit, a za druhé, jak si k tomu mohla vůbec ta BISKa to dovolit a jak to mohlo uniknout ven, jak se to ten prezident dozvěděl. Podle mýho názoru, a nejenom mého názoru, ale třeba názoru vojenského analytika a bývalého dlouholetého pracovníka vojenské kontrarozvědky Martina Kollera, tak to už samotný fakt by bylo na okamžité odvolání ředitele BISKy pana Koudelky a ne, aby ho Babiš pověřil vedením až po volbách někdy. Co ty na tohle to říkáš, že to mohlo uniknout a že si to vůbec mohla dovolit BISKa odposlouchávat prezidenta? No, jak bych to shrnul? Tady je několik pohledů a několik aspektů na celý ten problém, protože je tady jeden aspekt, a to ten, že by byl takto vysoký činitel odposloucháván nebo přes okolí pana prezidenta odposloucháván. Já si myslím, že bez souhlasu státního zástupce by se nic takového nemělo dít a tady měl by být o tom nějaký záznam, protože já jsem v komisi pro odposlechy a samozřejmě se kontrolují ty odposlechy, zda byly jaksi v tom správně povoleném, nebo jestli byly jaksi správně o ně požádáno a jestli tedy ty odposlechy byly k něčemu, nebo jestli skutečně ty bezpečnostní složky státu si je mohly vyžádat. Mně se v podstatě jako téměř nechce věřit, že bez souhlasu tedy státního zástupce, to znamená protizákonně. Ano, protizákonně. Okolí pana prezidenta, protože v té komisi to, co kontrolujeme, tak tam jsme nic takového neshledali v těch případech, které se tam tedy objevují. A pak je tady druhý aspekt, a to ten, že kdo si z Bezpečnostní informační služby by měl informovat ty odposlouchávané. To je právě ta druhá rovina toho problému. A já jako pokud by to skutečně mělo být pravda, tak já jsem z toho naprosto v šoku a tu práci BIS by to naprosto zdegradovalo a naprosto úplně
strašným způsobem znehodnotilo, protože tímto způsobem získané odposlechy se samozřejmě nedají ani použít v nějakém případném trestním řízení a pro mě je taková situace skutečně nepřijatelná, aby něco takového se tady dělo. Takže já jenom doufám, že tady ty podměty projedná Komise pro kontrolu bezpečnostní informační služby, která se, si myslím, buď tento týden už sešla, nebo se teprve sejde. Věřím tomu tedy, že jaksi tyto věci tam budou nějakým způsobem uspokojivě vysvětleny, protože pro mě, ať ten první nebo ten druhý pohled je skutečně velmi nepřijatelný. Tam o tom se vracím k tomu, té obstruze, těm obstrukcím. Oni Piráti a ten Demožumpa, tak oni to obstruují právě proto, a to je moje otázka další k tobě, na tebe, oni to obstruují proto, aby za této, v podstatě tomto složení sněmovny se už nic neprojednalo a doufají, že po volbách se ujmou moci oni, no a pak by si to všechno v podstatě uspořádali podle svého pohledu a podle své chuti. Takže není to tenhle, Radku, důvod, proč oni nechtějí nic přijmout? Ani takovou zásadní věc, jako jsou ty kontrola nebo zpřísnění dávek bez těm nepřizpůsobivým? Máš naprostou pravdu, protože tyto strany jsou v podstatě marginální a menšinové v poslanecké sněmovně. Jedná se tedy o STAN, KDU, ČSL, TOP 09. Hlavně, samozřejmě, aby nepropadly žádné hlasy, tak se tomu propůjčila i ODS. A co se týká Pirátů, tak to je v podstatě rozklad v přímém přenosu, kdybych to tak nějak měl nazvat, to, co oni dělají. A dá se říct, že to, že se nic neprojedná, tak ono jim to velmi vyhovuje, protože oni nemají politickou sílu na to, aby zabránili jmenování někoho. Nicméně to zablokování pomocí různých přestávek, obstrukcí a tak dále, protože těch stran je pět, které to blokují, tak oni si můžou vzít 5x2 hodiny. To znamená, 10 hodin si mohou vzít přestávku. No a oni toho nyní využívají, nebo já bych spíš řekl, zneužívají tohoto institutu. A je to takové nepsané pravidlo, že skutečně na poradu poslaneckého klubu si každý klub může vzít ty 2 hodiny. A oni to skutečně tímto způsobem dělají. A potom to jednání samozřejmě je ukončeno předčasně a vlastně nic se neprojedná. A je to z toho důvodu, že oni si tam chcou najmenovat svoje lidi. Svoje lidi tak, aby ty instituce fungovaly podle nich. Z mého pohledu to je teda velmi nebezpečná situace a já si myslím, že vzhledem k tomu, že já nevím, jak dopadnou ty volby, to neví nikdo, to bychom museli mít křišťálovou kouli a museli bychom se prohlásit za vědmu a říkat, že to dopadne tak nebo onak. Nicméně je tady skutečně velká spousta aspektů, které v případě, že by vyhrály tyto strany demobloku a měly 101 nebo více, tak v této republice by se děly skutečně nevratné věci, které by poškodily neskutečným způsobem Českou republiku a myslím si, že Slovensko je takovým negativním případem už od volby prezidentky Čaputové. S tím, co se tam děje, v podstatě je možné bez problémů zavraždit policejního prezidenta ve vazbě, že upadl a všechno je v pořádku, všechno je zalité sluncem, takže takovému to mafiánskému státu bych se velice rád České republice vyhnul. To je přesně to, proč oni to dělají, ale já se ptám ještě na jinou věc, co se týče toho spolu a toho těch Pirátů. Přijdou oni, kromě toho, že to obstruhují, přijdou vůbec oni někdy s nějakými návrhy svých zákonů? A druhá otázka, já jsem se někdy dočetl, že ta poslankyně Richterová, zastupovaná Ferjenčíková, tak že to tam právě obstruhovala tím, že tam četla nějakou knížku, čím se zařadila po bok toho Enfanteribel poslanecké sněmovny Volného. To těm Pirátům opravdu nevadí, že ze sebe dělají šašky?
No, já ti, Vladimíre, řeknu jedinou věc k tomu. Jo. Tam vystupoval samozřejmě i pan bratr Ferjenčík a ano, ano. Měl poměrně zajímavý názor. Já ho tady zopakuju, ale doporučuji posluchačům, aby si pevně sedli, aby je nekleplo. Jo. Totiž při tom, když se projednával zákon o těch dávkách pro nepřizpůsobivé, nebo respektive jakým způsobem ti nepřizpůsobiví by se museli chovat, aby ty dávky dostávali. To znamená, museli by dávat děti do školy, nesměli by páchat drobné přestupky a hlavně pokud by je páchali ty drobné přestupky a byly za to pokuty, tak by samozřejmě byly strhávány automaticky z těch jejich dávek. Jo. A má to jediný cíl v podstatě ty lidi donutit, aby děti skutečně posílali do školy, aby získali alespoň nějaké návyky, to znamená chodit někam, něco se tam naučit a potom dejme tomu chodit do práce. Protože to je skutečně běh na dlouhou trať. A je potřeba tyto lidi zvednout, aby skutečně šli dělat nějakou práci. No a pan Ferjenčík od Pirátů šel na mikrofon a prohlásil, že jestli je SPD tak naivní, že donutí drogově závislého na pervitinu, aby se choval řádným způsobem, že jsme naivní a že to tak nebude a že je lepší, jaksi, aby ty lidi byli saturováni penězmi daňových poplatníků, než aby si šli sednout do vězení. Protože tam by nás to stálo jako daňové poplatníky ještě víc. Já si to skutečně nemyslím, protože v případě, že tyto lidi budeme takto dlouhodobě saturovat a měli bychom tedy platit drogově závislým formou dávek, aby měli teda nadávku pervitinu nebo nějaké jiné drogy, já si myslím, že to je opravdu celé špatně a my skutečně na toto peníze daňových poplatníků dávat nemáme. Já si skutečně myslím, že jakýkoliv stát musí fungovat na tom principu, že vlastně daňový poplatník formou té daně, která je u nás mimochodem velmi vysoká, protože půl roku děláme na stát a půl roku děláme na sebe, tak chci zhrnout. Tak právě ten občan České republiky si platí službu státu. Platí si sociální zdravotní zabezpečení, to znamená, musí mít dostupnou zdravotní péči. Dále vzhledem k tomu, že platí různé spotřební daně z paliv a tak dále, tak musí mít i infrastrukturu na to, aby se tím vozidlem mohl pohybovat. To znamená, musí tady být pěkné silnice, pěkné dálnice. A tohleto všechno si ten daňový poplatník platí formou daní. Samozřejmě platí si i tu státní správu, protože ta státní správa tady jaksi přebujela i za pana premiéra Babiše, i jako ministra financí pana Babiše ještě za Sobotky. A za tu dobu si představ, Vladimír, že tady přibylo zhruba 50 tisíc nových úředníků, kteří byli vytvořeni jednak EET, jednak nějakým dalším potřebným věcem, které tady pan premiér zavedl. A stojí to stát ročně 50 miliard. No, ale tady to daňový poplatník skutečně nechce platit a nechce ani platit nějaké dávky pervitinu drogově závislým. Takže já si myslím, že skutečně je potřebné donutit ty lidi, aby se chovali jaksi odpovědně, pokud tedy neodvádí nic do toho systému těch daní, to znamená drogově závislý obvykle nepracuje, ale dostává nějaké dávky nebo po případě, ať to jsou ty nepřizpůsobiví, tak bohužel neposílají ani své děti do školy. A my je chceme jenom donutit k tomu, aby se chovali jako většinová společnost, aby žili řádným životem. To znamená, aby začali pracovat, aby přijmuli svůj díl odpovědnosti za svůj život a za život svých dětí. A nejenom, že budou tedy jaksi sedět nebo ležet s nataženou rukou a říct, jako nám se nechce pracovat, ale jako chceme po vás peníze, že jo. Tak to by se asi nikomu nelíbilo. Takže my jsme pro efektivní sociální systém, který samozřejmě pomůže těm, kteří skutečně nemohou pracovat. Ano, to je správně, tak to má být, protože nějaká záchranná síť tady skutečně být musí. Ale zároveň nemůžeme a priori dávat peníze všem, kteří mohou pracovat, ale nechtějí pracovat a nechtějí k tomu řádnému způsobu života motivovat ani své děti. Tak to přece není. Takže skutečně my ty lidi chceme jenom donutit, aby se chovali jako většinová společnost, aby se zařadili do toho pracovního procesu a do toho vzdělávacího procesu
A je to skutečně pro jejich dobro, protože já znám spoustu lidí a mám i několik přátel, kteří skutečně jsou z této komunity a jsou to naprosto řádní lidé, kteří naopak jsou proti ním velmi vysazení, proti tomu zbytku, protože jim dělají špatné jméno. A tam je to potřeba směřovat, takže ta obstrukce Pirátky Richtrové nebo pana Ferjenčíka, ty jejich nápady, jakože lepší než je zavřít a platit za ně tisícovku denně, tak je lepší jim ty 2000 denně dát, aby nebyli zavřený, aby jsme za ně neplatili v podstatě to vězení. Jo. To je v podstatě logika naprosto scestná. No tak ono tady té logiky není ve více případech. Nevím si například, že lidi, kteří dostanou cukrovku a musí si píchat inzulin, tak si musí kupovat ty stříkačky, ale drogově závislým se rozdávají, jsou tady neziskovky, které jsou placené ze státního rozpočtu a stát platí těmto neziskovkám, jich několik, platí peníze na nákup stříkaček, které potom oni rozdávají těm narkomanům, aby prý nepoužívali ty jednopíšky častěji a nepřenášeli tak nebezpečné nemoci, například žloutenku. No, oni Piráti teda tady v tom, co se týká drog, tak oni jsou, jak bych to řekl, velmi liberální, protože dokonce i europoslanec Peksa a plus tedy Pirátská strana prosazovala dokonce v nějakém pozměňovacím návrhu k některému ze zákonů, aby dokonce drogově závislí si mohli píchat, aby se jim tedy nic nestalo, ty drogy pod jaksi dozorem lékaře. Já si to skutečně nedokážu představit, že by člověk přišel k obvodnímu lékaři, píchl si tam drogu a on by ho tam hlídal, jestli to s ním netřískne. To jsou skutečně takové nápady, že to je skutečně klasický rozvrat společnosti v přímém přenosu. A ještě by pro ně dělali tyto zákony. Já si to skutečně nedokážu představit a já si myslím, že společnost, která volí Piráty, je hodně nemocná, ale hodně nemocná. Poslední, abychom se s Pirátům, já jsem byl úplně u vytržení, když jsem si přečetl, a teďka nevím, jestli to říkal ten Ferjenčík, nebo jestli to říkal ten Profant, nebo jestli to říkal někdo jiný, ale jeden z těch Pirátů prohlásil, že pokud by se legalizovala marihuana, tak by to vedlo na trhu k její nižší spotřebě. Umíš si tohleto logicky vysvětlit, Radku? Tohleto prosazovali Piráti. Já to skutečně jako ani nemohu nějak komentovat, protože v případě, že některý z pirátských poslanců si tady sponzoruje Cannabis Fest v Letňanech z náhrad poslance, tak pro mě to je skutečně nepřijatelné a já tady ty hlouposti skutečně jako podporovat nebudu. Jedna věc je, že když si někdo pěstuje konopí na mastičky a na takové ty další věci, tak samozřejmě s tím by neměl být problém, ale co se týká jaksi užívání drog, tak jak to mají Piráti v plánu, tak to si myslím, že je opravdu scestná idea a všichni vidíme, jaké to má následky potom na té populaci a nejde to skutečně dobrým směrem. Já si myslím, že velmi dobré názory tady v této problematice mají v Maďarsku. Tam si myslím, že to jsou hlavy odevřené a hlavně mají obrovskou podporu těch voličů. Já jenom doufám, že někdy se něco v České republice změní tím způsobem, aby tady skutečně byla pronárodní vláda a aby se tady skutečně neděly takové zvěrstva, které nám tady řídí Evropská unie a předkládá nám je, že to je ta evropská hodnota, kterou bychom tady měli prosazovat. Tak teďka jdeme na další témat, ale ono se to taky týká těch Pirátů a té demožumpy. Dostali se ke mně takové zvěsti, že spousta skvělých, dobrých, elitních policistů se obává nástupu vlády Pirátů a toho demobloku s tím, že kdyby opravdu volby dopadly tak, že by Pirátostan a Spolu udělali koalici a dosáhli 101, tak že by raději
a to se nejedná o žádné řadové policisty, to se jedná opravdu o elitní policisty prý, tak že by zvažovali a raději by odešli do civilu, než aby sloužili pod takovouto v podstatě vládou. Jsou to zvěsti, Radku, anebo na tom je něco pravdivého? Já bych tady rád spekuloval, nicméně já se s policisty poměrně dost často bavím a bohužel tady ty zvěsti, nejedná se jenom o zvěsti, ale jde o to, že ti policisté, kteří mají odslouženo 15, 20, 25 let, tak skutečně oni nemají zapotřebí tady zaklekávat lidi kvůli tomu, že nemají roušku nebo že nemají něco jiného. No. To jsou policisti, kteří tady byli proto, aby tady udržovali veřejný pořádek a aby tady skutečně pomáhali a chránili. A do té pandemie si myslím, že to platilo a když si to vezmeme, tak půl roku, tři čtvrtě roku zpátky, tak tady bylo skutečně několik incidentů, kdy tedy, ať už ten člověk, co se týká nějakého toho náctiletého narkomana, tak ten v podstatě provokoval tu policii, ale v jednom tom případě, kdy tedy policie zaklekla na základě nějakého nahlášení člověka, který šel s malým dítětem, tak to si myslím, že skutečně nebylo vůbec v pořádku. A právě ten obraz policie se začal kazit. A ti policisté to vnímají úplně stejně jako ti běžní obyčejní občané. A něčemu takovému opravdu nechtějí po takové praxi, kterou měli za celý život, tak nechtějí tomu sloužit. A v případě, že by skutečně vyhráli, a to jsme si tady zažili tedy v období po té ekonomické krizi po roce 2008-2009, kdy teda ty sbory byly velmi zdecimovány tím, jakým způsobem se tehdy řídil ten rezort a jakým způsobem si jim ořezali peníze, tak v podstatě jednak represe proti běžným občanům, kteří si teda navíc platí formou daní, ten policejní sbor, jo, to tady musíme vycházet z toho, co jsem říkal na začátku, že každý občan si platí služby toho státu, protože platí daně. A právě ta policie, hasiči a další integrovaný záchranný systém, zdravotní personál v nemocnicích a tak dále, tak ty skutečně jsou placeni z těch peněz daňových poplatníků a měli by mu sloužit. A v tomto případě by právě nesloužili daňovému poplatníkovi, ale sloužili by jako represivní složka státu proti těm lidem, kteří si je platí. To je potřeba tady skutečně zdůraznit. Ale k tomuto se ti policisté nechtějí propůjčit. Protože to jsou profesionálové, kteří zažili leco za svůj život. Ale něco takového skutečně nechce nikdo dělat. Takže v případě, že se tady změní naprosto politická mapa, tak můžeme očekávat, že odejde 5 až 10 000 policistů do civilu. A to si myslím, že by mi byla skutečně dobrá zpráva. Říkám, nechci šířit poplašné zprávy, chraň pánbu, ale volič si musí vyhodnotit, co tady chce, jestli potřebuje v případě, že zavolá na tísňovou linku, tak jestli chce, aby skutečně přijala policie, přijela záchranná služba, a nebo zda chce, aby se sice dovolal, ale neměl k němu kdo přijet, protože těch lidí tady nebude mnoho. To je jeden z aspektů, který tady může vzniknout a my jsme to tady už zažili v těch letech 2009-2010 a nebylo to skutečně veselé. Ty všechny sbory, včetně hasičského záchranného sboru, byly hodně podfinancované a dopadlo to velice špatně, takže za tu dobu, za těch zhruba 10-11 let se podařilo ty sbory zase doplnit téměř do tabulkových míst. Říkám téměř, protože ještě pořád je podstav. Ale volby by to mohly diametrálně změnit tuto situaci. Takže je to jedna z věcí, kdyby si tedy daňový poplatník měl hodit korunou a rozmyslet si, komu to vlastně dá. To bylo to taky vidět, právě ono tenkrát, já jsem se s některými těmi policisty s poměrně vysokými funkcí bavil, tak ono se hlavně tam jednalo o to, že oni jim chtěli ořezat ty výsluhy a totálně změnili ten výsluhový režim. No a právě ti policisté, kteří, jak si říkal, měli odslouženo 15, 20, 25 let, tak kdyby zůstali ve službě, tak by se jim snížily ty výsluhy. No tak právě těch opravdu až 10 tisíc, 11 tisíc policistů raději odešlo do důchodu nebo do civilu takhle.
A aby o ty výsluhy nepřišly, a to se týkalo i vojáků. A radši se nechali někde zaměstnat i za méně peněz, aby se dostali na ty mzdy. No a tady to dopadalo tak, že opravdu policajtů bylo takovej podstav, že nebyli policisti ani u té dopravky, a když se stala nehoda, tak tam lidi taky čekali 8-9 hodin, než se ti policisté dostali, protože jich bylo málo. A to nám tady hrozí, pokud by vyhráli Piráti a ODSka s Topkou. No, já mám kamaráda dlouholetého, s kterým se znám v podstatě 40 let. Teď tedy odešel od policie, protože, co si budeme povídat, tu jistotu už tam bohužel neviděl a říkal si radši před volbama, než po volbách. Nicméně ten jezdil nehodovku. Přesně v té době, kterou ty tady máš na mysli. A teďka si představ, že to jezdili ve dvou policistech tu nehodovku 24 hodin v kuse. Hmm. 24 hodin v kuse. Já vím. A vyšetřovali ty nehody od rána do noci a potom po té 24 ještě 8 hodin psali úřeďáky. Hmm. Dokážeš si to představit, takovou službu? Nedokážu, aby se ti přiznal. To musí být strašný. Já o tom ale vím. Takovej byl podstav. Takovej byl podstav. Ano, já vím. Úřeďáky psali dalších 8 hodin, takže 8 a 24 je 32 hodin na nohou. Bez jídla nebo svačina sebou. A jako to si nikdo nedokáže představit. Kdo to nezažil, tak to je skutečně teda služba vlasti. Hmm. Tohle to není zaměstnání. To je jako poslání. Já jsem to o ty nehodovky věděl z nejvyšších, že jsem se znal s tehdejším ředitelem policie České republiky z Středočeského kraje a byl jsem s ním často ve styku, co se týče, že jsem o nich psal, co akce a takovýhle věci, dokonce mě vzali jednou sebou právě na tohleto vyšetřování těch nehod, abych to viděl jako novinář, takže jsem s nima jezdil jenom jedno odpoledne. A můžu potvrdit to, co říkáš ty, ty kluci opravdu mleli z posledního, jo. A já bych se nechtěl dožít toho, aby to tady znova nastalo. To znamená, že to je teď ale jenom na nás, na lidech, jak budeme v tom říjnu volit. Protože když budeme volit špatně, tak to tady máme. No, nejhorší na tom je, že ty můžeš znáborovat někoho, kdo by chtěl dělat policistu. Nicméně minimálně 2 roky trvá, než ten policista je schopen, ten nový policista, schopen nějaké práce, musí samozřejmě dělat pod nějakým vedením, aby se naučil spoustu věcí, musí si udělat nějaké minimum, musí mít nějaké vzdělání, fyzickou připravenost, psychotesty a tak dále. Dá se říct, že zhruba 2 až 3 lidi z 10 jsou toho schopni. Při těch přijímacích testech. Takže tam skutečně těch aspektů pro to, aby se dal ten člověk přijmout, tak skutečně musí splňovat jednak fyzické, jednak psychické předpoklady a samozřejmě i vzdělání. Jo. Takže proto říkám 2 až 3 z 10. Ano, je to poměrně velmi málo a pokud si veme, že by odešlo 10 000 policistů, tak já to vnímám jako obrovské bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Obrovské. Ale ono se není co divit. Teďka řeknu jenom to, co jsem se dověděl, že tam, představ si, že chodí uchazeči, nebo aspoň chodili uchazeči o práci u policie České republiky a oni, jak si říkal, musí splnit nějaké fyzické kritéria a tam třeba ten jeden zájemce nebyl schopen udělat 10 kliků. No, mladej kluk. To je tragédie. To máš pravdu, Vladimíre, a ano, je to tak. A můj synovec s chodou okolností, který je tady o 10 let mladší než já, tak ten se hlásil k policii, když mu bylo 30, mě bylo tehdy 40. A on skutečně to neudělal na tom, že neudělal tady 20 kliků. Jinak to byl sportovec, hrál tenis a tak dále, ale ty kliky mu prostě nešly. Jasně. No a já jsem přijel z práce, a těch 20 kliků jsem udělal napřed na pravý ruce, pak na levý ruce a pak jsem šel dom, že jo. Ale plázen, takže teďka už bych to neudělal. Teďka udělám těch 20-30 kliků bez problému na obou rukách, protože už jsem přeci jenom o něco starší a hlavně jsem jaksi se covidově vyžral. Rozumitelně
srozumitelně pro ostatní posluchače, protože ten covid mi skutečně nadělil 10 kilo. To byly ty různý lockdowny, zákazy vycházení a tak dále. A nejsem schopen to skutečně ani po roce sundat dolů, protože jak se to jednou nabere, tak v tom pozdějším věku už se to skutečně dá schazovat velice špatně. Tak jdeme na další téma. SPD neustále, takhle v první řadě, veliký úspěch, aspoň to kvitují lidi, i naši posluchači, kteří už zažili ty jarmarky, tak si tam nakoupili, ale neustále brojí, ty nesnášejí SPD, tak tvrdí a neustále to píší na tom Facebooku jak hlupáci, i když se to pořád říká, že to tak není, že to dotuje SPD ze svého rozpočtu, že jinak by tam nikdo nebyl. A Radku, jak tyhle ty lidi přesvědčit, že to není pravda, že jsou to záměrně vypouštěný těmi soupeři politickými, záměrně vypouštěné lži, ale ty lidi to berou za své a tvrdí to pořád dokola a dokola a nenechají si to vymluvit. Já si kolikrát říkám, že pan psycholog Cyril Heschel měl už před 15 lety pravdu, když tvrdil, že 80% českého obyvatelstva je slabšího myšlení. Abych to řekl slušně. On to řekl teda ostře. No, já bych každopádně řekl, že v podstatě média spoléhají na to, že tisíckrát opakovaná lež se stává pravdou. To je ten první pohled. Ten druhý pohled je, že určitě si, Vladimíre, pamatuješ, jak SPD se snažilo prosadit, aby hypermarkety, nadnárodní hypermarkety, ano, měly povinnost vykupovat přednostně od českých zemědělců a producentů potraviny, které jsme schopni vypěstovat. Oni říkali, že banány tady pěstovat nebudeme a že to je kravina, že to zdraží ceny. No tak co se stalo? Senát to shodil, protože tam je to ultra demo blok. Tam nejsou žádný normální politické strany, a který by teda bránili zájmy těch voličů. Jo. Oni teda možná brání zájmy voličů pražské kavárny, ale to je tak asi všechno. A v podstatě ty potraviny, protože teďka se pořád hovoří o té ekologii a o té uhlíkové stopě, tak v podstatě ty potraviny, které si vypěstujeme tady v České republice, tak samozřejmě mají nízkou uhlíkovou stopu, protože se nevozí 2000 kilometrů, 3000 kilometrů, 4000 kilometrů, ale prostě tady máme do 100 kilometrů. Ty brambory se pěstují na Vysočině, dobrý, tak kdyby tady jeli přes celou republiku, tak na jednu stranu jedou 200 kilometrů, na druhou taky 200 kilometrů, a není to 2 nebo 3000 kilometrů. Takže to byly potraviny s nízkou uhlíkovou stopou. Navíc by naši zemědělci a Česká republika by mohla být soběstačná alespoň z 80 nebo z 90% těch základních potravinách, tedy co se týká pšenice, žita a dalších tady těch komodit. To znamená, lidi, když si kupují mouku, tak by si mohli kupovat skutečně tu českou mouku, když si kupují brambory, tak by si mohli kupovat český brambory. Rajčata jsme schopni tady vypěstovat taky, okurky taky a spoustu dalších produktů. A nemusíme je skutečně dovážet ze zahraničí. Je samozřejmě na tom, že pokud někdo doveze ze zahraničí nějaký podobný produkt, OK, jako není problém si to v tom hypermarketu koupit, ale museli by dodržet určitou kvótu, aby alespoň z těch 50% tamto zboží české provenience bylo. Jednak bychom tedy pomohli agrární komoře, českým zemědělcům, to je první záležitost. A druhá záležitost je, že z hlediska bezpečnosti státu je potřebné, abychom byli soběstační. Ať už se týká o živočišnou výrobu anebo rostlinnou výrobu. My jsme kdysi dávno tedy vyváželi potraviny a tyto komodity teď už je tedy převážně dovážíme, protože jsme soběstační zhruba z nějakých 35%. Z mého pohledu to je velice málo, ale to je přesně ten důvod, proč když zemědělec český něco takového vypěstuje, tak proč je potřeba říct, že vlastně za ty peníze on to není schopný vypěstovat a že to vlastně musíme koupit z toho hypermarket. Alespoň lidi na tom českém jarmarku vidí, jaký obrovský marže mají ty hypermarkety nadnárodní. Jakým způsobem tlačí ty naše producenty a zemědělce k tomu, aby jim to dávali vlastně za hubičku. Aby jim platili regálovny
za to, že tam jako můžou prodávat produkty, tak oni jim ještě platí výpalný z regálu. Ano, ano, ano. To je pro mě naprosto nepřijatelný. A ještě jim tam dávají nějaký 3měsíční nebo 4měsíční jako dobu splatnosti. Ano, ano, ano. To je něco neskutečného. Jo. A ten zemědělec a ten producent jako to má vydržet. No a tady na to, aby se to v tom Senátu svrhlo, jela poměrně dost dobře placená antikampaň, kterou samozřejmě si zaplatili nadnárodní koncerny, a pan Prouza, to byl tvář té antikampaně, který by měl hájit zájmy České republiky, tak pan Prouza samozřejmě hájí zájmy nadnárodních řetězců. No a pokud se dostáváme k tomu českému jarmarku, tak já jsem to vzal hodně ze široka, ale jsou to ti samí lidé, ty samé neziskovky a ty samé řetězce, kterým jde o to, abychom byli nesoběstační. A když na to někdo poukáže jako SPD, že je možný tady vyrobit ty věci tady za ty peníze, tak aby nás poškodili, aby nás dehonestovali. A to je přesně to, čeho oni chtějí tou antikampaní dosáhnout. Ještě je tady celkem zajímavý další pohled. My tady máme pana Koláře, který nám naspíval tedy hymnu SPD. Ano, pěknou, pěknou. V podstatě Demožumpa zahájila jeho profesní likvidaci. Doslova do písmene, za to, že si dovolil naspívat písničku. To je jedna z dalších věcí, která momentálně probíhá. Já bych řekl, že to tedy nese všechny tady ty události, které jsou. Takže už to nese vyloženě stopy fašismu. Protože tímto způsobem přistupovat k lidem, kteří dělají svou práci, naspívají někomu písničku, to je pro mě další záležitost, která je naprosto nepřijatelná. Ale ono to jde ještě dál, Vladimíre. Představ si to, že sponzoři, kteří přispěli na kampaň SPD, jsou téměř kriminalizováni. Jsou téměř kriminalizováni a jsou nálepkováni, že to jsou extrémisti. Dokážeš si vůbec něco takového představit, jako to je normální fašizace společnosti. Ano. A ty některý lidi na to ještě skáčou. Jo? To je úplně neuvěřitelný. Já jsem dostal sponzorský dar od jednoho sponzora, já ho tady nebudu jmenovat, protože nechci, aby měl problémy, ale je to dohledatelný na transparentním účtu. Je to jeden z miliardářů, který tedy přispěl nějakým dílem na kampaň Radka Kotena na Vysočině. A v podstatě ty média se proti němu normálně jako postavili a oni ho zpovídají a oni ho kriminalizujou, že přispěl na volební kampaň. No to je neuvěřitelný, Vladimíre, to je fakt neuvěřitelný. Oni se totiž SPD bojí. No já si myslím, že se bojí ani tak ne SPD, ale těch zákonů, který by SPD tady zavedla. No právě, ano. Hmotná trestní odpovědnost všech, nejenom tedy zaměstnanců v nadnárodních řetězcích, ale hmotná trestní odpovědnost politiků. Hmotná trestní odpovědnost soudců, toho se bojí. Ano, ale to je největší problém. Nejenom to. Nejvíce křvali, když tehdy, nevím, kdo to prohlásil, jestli to byl Tomio, nebo kdo to prohlásil, že nadnárodní řetězce odvádějí dividendy ve výši, každý rok ve výši 300 až 400 miliard korun, aniž by to bylo zdaněné v České republice. To znamená, že by se s tím něco mělo dělat. No a zase řvali ty představitelé těch řetězců proti SPD, zase se toho chytli hlupáci na těch sociálních sítích. Oni si neuvědomují, že v podstatě my ze svých peněz platíme někam ven do Německa, do Anglie, nebo kam se kde ty mají sídla ty řetězce, aby se někdo měl dobře. Proč by to nemohlo být jako v Maďarsku, že třeba oni smějí vyvážet pouze, myslím, že 20% těch dividend, a zbytek musí reinvestovat do infrastruktury a do Maďarska. A tohle to chce SPD a tohle to jim právě strašlivě vadí. Maďarsko má samozřejmě na to naprosto perfektní pohled, naprosto pragmatický pohled a já si myslím, že kdokoliv se stará o svůj stát takovým způsobem jako Maďaři, tak oni jsou Maďaři jaksi podávání v Evropské unii za nějaký rozvojový stát, protože oni tam nechcou těch 72 pohlaví a nechtějí to vyučovat, tu změnu pohlaví ani na školách a nechtějí prostě nějaký další zhovadilosti. No a samozřejmě Evropské unie to je trnem v oku.
Co se týká těch dividend, tak při zdanění dividend by tady ve státu v Česká republika by zůstávalo zhruba 40 až 50 miliard, které by se daly tedy použít efektivním způsobem tak, abychom neměli deficit, ale abychom spláceli ty stávající dluhy, které už teda se dostaly přes 2,2 nebo 2,3 biliony, tak abychom spláceli vlastně tu podstatu a nespláceli jenom úroky, protože ta obsluha toho státního dluhu je obrovská. A my máme Honzu Hrnčíře, který to má spočítaný a který ekonomicky vlastně ví, co by se mělo dělat, ale ta vláda bohužel dělá pravý opak a to zadlužování České republiky je naprosto neuvěřitelný. A navíc ještě ty obrovské korporace, jako je Facebook, jako je Google a tak dále, tak ty u nás nejsou vůbec zdaněný. To se daní do Ameriky nebo bůh ví kam. Nebo oni si to možná zdaňují u nich, ale jako u nás se z toho zisku vytvořeného u nás, z těch reklam a z těch dalších věcí, které se tady prodávají, tak tady nezůstane ani koruna. Ani koruna tady nezůstane. Další problém. Jo? Takže já si skutečně myslím, že pokud by náš stát, Česká republika, pokud by vybírala ty daně skutečně rovným způsobem ode všech, nejenom od českých občanů, ale i od těch poplatníků, kteří tady tedy využívají naší pracovní sílu, anebo tady u nás podnikají, tak já si myslím, že český daňový poplatník by se měl skutečně dobře. A já to vnímám tak, že stát rezignoval na svoji základní funkci sloužit občanovi České republiky. No. A ti poslanci, kteří skládali přísahu před těmi 4 roky, tak těch poslanců, kteří skutečně se tou přísahou řídí, by se dali spočítat na prstech dvou rukou. Radku, co říkáš na další takovou záležitost, která mě nazvedla? Víme tady, že u nás v České republice a konkrétně ve velkých městech mladí lidé, kteří nemají tatínky z bohatlíky, tak fakticky nemají šanci získat odpovídající bydlení, tedy odpovídající jejich finančním možnostem. A právě proto taky ti lidé nezakládají rodiny, protože opravdu ty ceny těch bytů, a nejenom bytů, ale i pozemků a všeho možného, vyrostly do nebetyčných výšin. A přitom pan Hřib prohlásil, že ti afgánští práskači, kterým říkáme u nás mainstreamu tlumočníci, nebyli to nic jiného než kolaboranti a práskači, takže dostanou od Prahy státní pražské byty a ještě jim budou hradit ty náklady na ten byt, protože oni nepracují. Co na tohle to říkáš, že pro nějaké práskače tamhle z války, která nebyla ani naše a kde ty naši vojáci neměli co dělat, takže tito lidé dostanou přednostně byty a naši lidé se nemůžou ani vdát a oženit, protože nemají kde bydlet. Je to do nebe volající svinstvo od pana Piráta Hřiba. Tak já si myslím, že za ty 3 roky, co tady je magistrát pod vedením Pirátů, tak a TOP 09 a dalších stran, tak že i Pražané si uvědomili, jakým způsobem se tady hospodaří. Já musím říct, že za toho bývalého vedení města, to si myslím, že Pražané jako mnohdy také kritizovali, protože se říkalo, že se po Praze krnduje, ano. Protože tady byly zácpy a podobně. Nicméně, alespoň podle mých informací, byl přebytek v rozpočtu Prahy zhruba 800 milionů. Už po prvním roce hospodaření Pirátů tam nebyl přebytek, ale už tam byla 1 miliarda v mínusu, to znamená 1 800 milionů už byla v tahu. Já vůbec nevím, jak je to teďka, co se týká dopravní obslužnosti, tak to je katastrofa. Ale to, že se hospodaří s bytovým fondem Prahy tímto způsobem, tak to je pro mě naprosto nepřijatelný, protože pro SPD je vždycky český občan na prvním místě. Ano, my můžeme pomáhat, dejme tomu někde v těch krizových oblastech, ale na druhou stranu, když se vezmeme Afghánistán, SPD dlouhodobě tvrdilo, že nechme Afghánistán Afgáncům. A je to skutečně jejich odpovědností, jak si Afghánistán uspořádají. Pokud tedy budu vycházet z toho, že vojáci NATO, nejenom tedy američtí, ale i naši vojáci čeští a další, kteří se zúčastnili té mise, tak zhruba za těch 20 let, kdy tam působili,
tak oni vycvičili údajně 300 tisíc vojáků té jaksi prozápadní vlády. A Vladimíre, jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že tam zůstala technika, vycvičení vojáci, kteří přešli v pohodě na stranu islámského Talibanu. Ano. A v podstatě 70 tisícová armáda talibanců bez větších problémů obsadila území, které mělo být bráněno 300 tisíci vyškolenými vojáky. A já si myslím, že jediné, čeho tedy Spojené státy dosáhly, a vojska NATO v Afghánistánu, takže se tam zdvojnásobila, možná strojnásobila produkce opia. To je velice dobrý obchodní artikl, ale jinak samozřejmě Taliban velmi posílili, a to i tím, že jim tam nechali tu techniku. A já se pořád ptám, kdo tam financuje, protože ty talibanci z něčeho musí, jaksi musí být materiálně zabezpečeni. A někdo tam musí prodávat, Vladimíre, zbraně, někdo tam musí prodávat střelivo, někdo tam musí prodávat techniku. Tak pro boha, ať se lidi probudí a spočítaj si jedna a jedna jsou dvě. Někdo na tom obrovsky na tom konfliktu vydělává. Někdo. Přesně, ano, ano. Kdo to je? A podívejme se, na jaké zbraně to mají. Buď tam mají ještě z dob té sovětské okupace, protože to okupace byla, i když to bylo na pozvání tehdejší legitimní vlády, tak tam jsou ty kalašníkovy, ale když jsem koukal na ty videa, tak těch kalašníkovů tam už tolika není. Většinou to mají moderní americké zbraně teďka. Protože to tam nechali sklady zbraní ti Američané, nechali tam, dneska jsem četl, že tam nechali na 100 vrtulníků, kterých se zmocnil Talibán. Já nevím, jestli budou mít svý vlastní piloty, nebo jestli tam budou mít nějaké Wagnerovce nebo Blackwater, tak to, který by jim to pilotovali za velké peníze. A je to teda, takhle se zeptám, nepřipadá ti to, ten útěk z toho Afghánistánu, nepřipadá ti to, že se opakuje historie Vietnamu? No, ty záběry v podstatě byly téměř totožné, samozřejmě jiné reálie, ale v podstatě ten způsob toho úprku byl téměř identický a to, co z toho vzniklo. Já si pořád říkám, že já jsem měl rozhovor na Českém rozhlasu v pondělí a byl jsem tam s panem Štětinou, bývalým poslancem a ještě tedy s bývalým senátorem. On by tedy bral všechny, protože my jim přece musíme pomáhat, ale my pro boha nemusíme nic. My si musíme bránit zájmy občanů České republiky a rozhodně není v zájmu občanů a daňových poplatníků České republiky, ty si nechtějí platit, jako aby jsme si sem dováželi teroristy, protože jak jsme viděli, tak ti vycvičení vojáci bez problémů přešli na stranu teroristů a nyní to jsou vycvičení talibanci. To je ta vládní vojska, které my jsme tam vycvičili a samozřejmě tam přešli s tou technikou, takže v podstatě ti lidé přemýšlejí úplně jinak. Jako ty nemají žádné morální zábrany, oni vědí, že v podstatě nějaký klasický západoevropský systém, který tady půl roku nebo dva roky nebo tři roky soudí nějaký trestný čin, že jim to nevyhovuje, oni prostě potřebují někomu useknout hlavu, useknout ruku a mají to vyřešený okamžitě. Takže oni preferují tento způsob života a tento způsob organizace státu. A to, že my jim tam 20 let budeme vykládat, že to není jako správně, tak oni to samozřejmě jako budou kejvat, protože jsou za to královsky placeni, ale ve chvíli, kdy skončí královské placení, tak samozřejmě košile je bližší kabátu. A oni to budou praktikovat tak, jak to byli zvyklí praktikovat spoustu let předtím. Takže vzhledem k tomu, že radikální islám jaksi je tím hlavním hnacím motorem Talibanu a je to teroristická organizace, jako oni samozřejmě přemýšlejí přesně takto a oni prostě jenom chtějí, aby si tam to udělali po svém a my jsme jim to kazili v podstatě těch 20 let, takže oni k tomu přistupují takhle a navíc bohužel s těmi tlumočníky takzvanými, jak my tady říkáme, tak to jsou skutečně lidé, kteří mohli tlumočit za ty peníze, podle mě na jejich poměry to byly naprosto královské peníze, které oni dostávali za to, že tady tlumočili nebo nějakým způsobem pomáhali
vojákům NATO, ale v podstatě v tom obraze těch místních obyvatel to byli skutečně kolaboranti a všichni víme, jak jsme se stavili ke kolaborantům v roce 39 a potom v následné okupaci tady v protektorátu. A velice dobře víme, jak jsme se stavili ke kolaborantům, kteří tady zvali vojska Varšavské smlouvy. Takže úplně přesně stejným způsobem se k ním staví ta jejich společnost a jsou to úplně ty samé persony, jako jsme měli tady. Takže já bych jim nevěřil ani pozdravení a je to jako, kdyby tady skutečně někdo donášel říšskému protektorovi a my jsme si ho tady pak jako nechávali a říkali, a ty jsi to dělal vlastně dobře. To bylo ano, ještě ho platili a dávali mu byty. Ještě ho platili, jo. To pro mě to je nepřijatelný prostě. Pro mě to je nepřijatelný a myslím si, že všichni daňoví poplatníci a občani České republiky to vnímají velice podobně, až na pár výjimek, kteří tedy spíš říkají něco jiného z toho důvodu, že z toho mohou mít prospěch, protože pan ministr Hamáček za ČSSD pro letošní rok vyhradil o 1,1 miliardy více na integrační kurzy pro cizince a na přijímání migrantů a pro azylový a pobytový zařízení. Takže 1,1 miliardy tam bylo navýšení v letošním rozpočtu, to jenom aby jsme věděli, že už se s tím počítalo. To za prvé a za druhý, že jsou lži vlády, že tady žádní migranti nejsou. Jsou tady a je jich tady poměrně dost. A já se zeptám ještě jinak. Poslední otázka před přestávkou. Nemáš obavy z toho, jak někteří politici prozíraví v Německu, kteří čekají ohromnou migrační vlnu podobné té v roce 2015, tentokrát z Afghánistánu, když afghánistánští migranti patří bezpečnostního hlediska k nejproblematičtějším a nejhorším? Nemáš z toho obavy? Samozřejmě, že mám, protože tam je to ještě říznutý trošičku tím Pakistánem a nejhorší na tom je, že vlastně tam je spousta těch etnik, těch talibanců a v podstatě z toho Afghánistánu tam se rekrutují skutečně, to je obrovský bezpečnostní riziko a myslím si, že v tom počtu to jakákoliv bezpečnostní služba státu, ať je to BISKA nebo vojenské zpravodajství, tak nejsou schopní prověřit takový množství lidí. Relevantně, protože ty informace jsou tisíce kilometrů vzdálený, možná 15 hodin cesty a tak dále. A já to vnímám jako obrovský bezpečnostní riziko, může to dopadnout ještě hůř než v tom roce 2015 a navíc v Německu. Je zhruba 35 tisíc Afgánců, kteří měli být připraveni k deportaci. Teďka se deportovat nikam nebudou. Nebudou, přesně tak. A jako kam si Vladimíre myslí, že se to rozejde, že jo? Tady máme zhruba 4,5 tisíce od letošního ledna, tady bylo zadržený 4,5 tisíce lidí, kteří teda někde musí být. Já budu interpelovat jednak ministra Hamáčka, protože mě to zajímá, kde ty lidi jsou. To je první záležitost a ještě budu interpelovat pana ministra Metnara, protože mě by zajímalo, kolik stálo daňový poplatníky České republiky to afgánské dobrodružství. Tak to jsem se taky nikde nedověděl. Já to odhaduju někde mezi 15 až 20 miliardama korun, ale to je velice střízlivý odhad a já doufám, že tedy mi to bude schopen pan ministr vyčíslit. Pokud ještě budou interpelace, tak to bych se velice rád dozvěděl. A co se týká pana Hamáčka, tak já bych byl taky rád, aby mi byl schopen říci, kolik teda těch migrantů, kteří tady podle něj nejsou, tak kolik už se jich zadrželo od začátku roku, kde pobývají a kam je potom stačili, protože oni tady nemohou být věčně. Když takže na to dali takový peníze, ano. Přesně no, tak. Takže to bych byl velice rád a myslím si, že i daňový poplatník, občan České republiky by tady tu informaci taky měl vědět, protože on si tady to neplatí. Ano, přesně tak. Takže, vážení přátelé, Radku, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodiny přestávku, pustíme si pěkný písničky, já tady pustím, protože tady máme SPďáka, tak pustím hymnu Petra Koláře, který projevil statečnost, že to naspívá, mně se to líbí, ta hymna. A po přestávce si budeme pokračovat v povídání a vy můžete psát dotazy nebo připomínky SMS-kami na telefon 731 720 756, tedy do studia Beta, a od 8:45 budete moct i přímo do vysílání volat. Takže Radku, za 4 hodinky, ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou, ano?
Ano, těším se taky na slyšenou. Po přestávce, já volám Radka Kotena, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. Radku, měl bych na tebe ještě jeden nebo víc dotazů, ale první dotaz. Naše vláda vydává řadu covidových nebo protikovidových opatření a nejvyšší správní soud, jich už víc než 30 těchto opatření, shodil ze stolu jako nezákonné. Ty se ve své práci zabýváš hodně zákony. Jak se díváš na tenhle ten fakt, že vláda naprosto nerespektuje nejvyšší správní soud a nakazuje lidem, rozkazuje lidem něco, co nemá splněný zákonný normy? No, z mého pohledu je to naprosto tristní situace a to zejména z toho důvodu, že vlastně to ministerstvo zdravotnictví, které tedy ta jednotlivá nařízení se snaží nějakým způsobem jak si navrhnout, tak není schopná je ani odůvodnit, protože ono to nelze odůvodnit. Když se podíváme na nějaké parametry epidemie, například chřipky, tak při epidemii chřipky se udává mezi 10 až 12 tisíci nemocnými na 100 tisíc obyvatel, že to je pandemie. Jo? Ano, ano. Parametr pandemie. No a my zde tedy máme nějakých, já nevím, pokud bychom denně, teď bylo myslím 107, někdy bývá 200, dobře, vzhledem k tomu, že doba léčení nebo doba do negativity toho pacienta, to znamená, že už není infekční, je zhruba 8-10 dní, tak pokud to tedy spočítáme za těch 10 dní, tak je to zhruba nějakých, já nevím, 2000 zhruba lidí, pokud bychom tedy počítali 200 denně. A těch 2000 lidí je na 10 milionů obyvatel. Na 10 milionů obyvatel. Na 10, ano, ano. Tak a my tady, nebo stát tady dělá taková opatření drakonická, že by to mělo být tedy 10 až 15 tisíc obyvatel na 100 tisíc. Pokud bychom to tedy na těch 10 milionů vynásobili, tak asi všichni víme, kolik by to bylo lidí a my tady prostě děláme při nějakém prostě neuvěřitelně nižším počtu, než je tady parametr pro pandemii, tak tady děláme takováto opatření. Já se ani nedivím, že ten správní soud, nejvyšší správní soud to všechno schazuje ze stolu, protože už je to takový kolorit. Dokonce si myslím, že už u jednoho rozhodnutí vydal i to, že v případě, že jako nebude schopná vláda nebo ministerstvo zdravotnictví řádně odůvodnit takovéto návrhy, takže už nebude čekat ani ty 3-4 dny, než si vymyslí nějaké další odůvodnění, ale že už to automaticky nabyde právní moci. Ano, ano, četl jsem to taky, ano. Takže já si myslím, že to je velká chyba a odpovědní lidé, kteří tato opatření vydávají, tak by samozřejmě měli nést tu hmotnou a trestní odpovědnost. To je přesně to, co my jsme navrhovali na začátku volebního období, tedy to, aby politici a samozřejmě i ti další státní úředníci vyšší, pokud vydávají takováto nařízení a má to opravdu obrovský vliv na ekonomiku, tak aby zároveň nesli tu odpovědnost za ta nařízení. A v případě, že tedy nejvyšší správní soud je ruší jako nezákonná, protože to je proti základní listině práv a svobod a tak dále, no tak hold, jako by si měli nést tu odpovědnost a dokonce i tu hmotnou odpovědnost, osobní hmotnou odpovědnost. A to se bohužel neděje. Tady prostě je velká díra ve státním rozpočtu, ale tak nějak je to normální, protože to je všude, že jo. Takže my musíme mít teda to, co mají všude. Jo. A mně se to skutečně nelíbí, SPD se to nelíbí a ty likvidace těch malých v podstatě živností, které na tom byly neustále byty, ať se jedná o všechny ty restaurace, které museli zavřít a téměř měli nějaké kompenzace, ale bylo to v podstatě téměř pro 30, 35, možná 40% likvidační. Některé restaurace dokázaly tedy vařit do těch plastových obalů, ale jinak v podstatě ten obor téměř zanikl. Ti lidé, pokud se chtěli uživit, protože měli hypotéky, měli půjčky jako každý jiný člověk tady v té republice, no tak museli holt jít dělat někam do montovny. No a do takové profese
která je takto nejistá, tak už se nikdo z nich téměř nebude vracet, nebo malá část se bude vracet, ale ten zbytek lidí si raději řekne, že zůstane u nějaké práce, která tedy nebyla zavřená, která pokračovala, protože oni ty svoje pohledávky musí platit. To si tady málo kdo uvědomuje z vlády, protože oni žijí v přebytku, ale ty obyčejné rodiny skutečně své závazky musí platit, protože v opačném případě na ně soukromý exekutor uvalí exekuci. No, to je další věc. A už to pojede, už se povezou, jo? A přitom ne vlastní vinou, takže tady vidíme ten rozdíl mezi tím, jak uvažuje vláda a mezi tím, jak jsou nuceni uvažovat obyčejní lidé. Ono se taky, jsou tady víc paradoxy. Už více států, vím o Rakousku, teďka jsem dokonce někde četl, že to začne uvažovat Spojené státy, tak očkování, podle toho, co jsem si přečetl, tak ta vakcinace tím Pfizerem nebo tím Johnson & Johnson a dalšími, tak má zvyšovat počet látek, imunitních látek v těle. To je v pořádku. Víme o tom, že už sám Pfizer přiznal, že i lidi se dvojím očkováním Pfizerem nejsou imunní a můžou dostat ten COVID, ale už prý to dostanou jako ne tak nebezpečné. Nicméně mohou být i dále infekční ostatním. Nejsou vůbec testovaní. A další věc, lidé, kteří prodělali COVID, tak mají přirozenou imunitu zvednutou proti tomu covidu po prodělání nemoci a dá se to zjistit těmi laboratorními zkouškami. Jak už jsem říkal, tak to uznávají některé státy v Evropě a ve světě. Naši se tomu brání. Ale proč, když se jedná o stejný systém zvednutí imunity? Proč nutí lidi, kteří prodělali covid, mají spoustu laboratorně zjištěných protilátek, oni to neuznávají a nutějí ty lidi, aby se očkovali, což by jim mohlo způsobit fatální zdravotní komplikace. Jak se na tohle díváš? No, tak my teďka máme novou petici, kterou budeme šířit u našich petičních stánků. Jedná se tedy zejména o to, aby se uznávali ty protilátky, to je první záležitost. Ano. A druhá záležitost, aby lidé nemohli být nuceni k tomu, aby se nechali očkovat. Protože to jsou takové ty pobídky, jako když se nenecháte očkovat, no tak holt budete muset nosit ty roušky a ty očkovaní nebudou muset. A to je klasická diskriminace. To zase nejvyšší správní soud opět shodí, ale já mám takový pocit, že oni si v tom libují v těch protizákonných postupech. Vyloženě, takže doufám, že voliči rozdají karty jinak a vyhodnotí si, že něco takového jako lockdown už nechtějí a že potřebují normální, klasický život, na jaký byli zvyklí. Přece není možné, kvůli chřipkovým epidemiím jsme si tady jako nešíleli, na tu chřipku jsme si zvykli, protože ta chřipka tady přicházela každý rok a ona skutečně teďka v roce 2020 ke konci roku a začátkem roku 2021 tady nebyl jediný případ chřipky. My si tady musíme jasně říct, že chřipková onemocnění, že to je v podstatě taky koronavir, akorát jiný kmén. Ano, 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 je to pravda. My v podstatě jsme tady totálně vymítili chřipku, protože v podstatě ty testy, ty PCR testy CDC americké, se rozhodlo vlastně, že už se nebude testovat PCR testama, protože PCR testy fungují tak, že několikanásobným jaksi segmentováním pořád dokola se tam možná něco najde. A je úplně jedno, jaký to je koronavir. V podstatě je to koronavir, který má nějaký spike protein. Může to být skutečně chřipkový a potom ten PCR test může reagovat úplně stejným způsobem na chřipkový virus nebo chřipkový kmen. To je i důvod toho, proč tady nebyl diagnostikován jediný případ chřipky, ale ano, všechno koronavir. Všechno koronavir, ano. Já si myslím, že posluchači si to mohou vyhodnotit i z těch statistik, které tady byly každoroční. Český statistický úřad si myslím, že to i uváděl, ten počet chřipkových onemocnění a dá se to dohledat zpětně. Takže v případě, že my jsme tady měli klasicky únor, březen, klasickou chřipkovou epidemii, tak všechno v podstatě mělo nálepku COVID a ty zdravotní
pojišťovny platili jak můrovatý, protože všechno byl covid. Jo. Ano, ano. Je to opravdu skvělý business plán, ale je to zároveň business plán jako pro daňový poplatníky úplně k ničemu, protože ty zdravotní pojišťovny začnou být v mínusu, bude se zvedat zdravotní pojištění, to je téměř na snadě. A k těm ostatním zdražením, které tady jsou z toho důvodu, že vlastně ty peníze, které vyplácela vláda, nebyly kryty prací. Samozřejmě to roztáčí kolo inflace. V případě, že ty peníze vyplacené byly za nic a byly na půjčku, tak samozřejmě ta práce nebyla odvedena a samozřejmě ta hodnota těch peněz klesá. Je to vidět, na určité služby si musíme zaplatit víc. Je to vidět právě i na cenách potravin třeba v obchodech, jak to leze postupně nahoru. Ale poslední otázka. Normální populace, když jde do společenské místnosti, musí mít na sobě, jak to říká náš kolega Zdeněk Chytra, tlamokryt. Ale lepšo lidi na Karlovarském festivalu tlamokryty neměli, včetně ministra zdravotnictví Vojtěcha, protože jsem viděl video a fotky, že to tam neměli nikdo. Tak, co si o tom máme myslet? Platí to jenom na nás, na plebs, ty zákazy a zákony a na ty lepší lidi neplatí? Já si pamatuju na skvělý film režiséra Podskalského o Karlu IV. Noc na Karlštejně, nádherný muzikál, kde Vlastimil Brodský, co by král Karel IV. Prohlásil, že kdo by měl víc dodržovat zákony než zákonodárce sám? A tady to neplatilo. Co na to říká? No, je to jeden z flagrantních příkladů toho, jakým způsobem tady funguje stát a ministerstva jednotlivá. Viděli jsme to i v minulosti, jakým způsobem to dodržovali jednotliví ministři, kteří byli po a před Vojtěchem, jak bych to řekl. A já si osobně myslím, že lidé by skutečně nesmyslná nařízení neměli dodržovat. Je to z jednoho prostého důvodu. Za prvé, nejvyšší správní soud tedy rozhodl, že opatření nosit roušky nebo respirátory FFP2 ve vnitřních prostorech bylo nezákonné. To je teda první úhel pohledu. Druhý úhel pohledu, pokud mě někdo jaksi nutí, abych to dělal, tak překračuje zákon, protože k tomu nemá žádný zákonný důvod, aby mě k tomu nutil. To je druhý pohled a já na to vždycky odpovím. Já chodím do obchodu normálně bez roušky, nikde si ji nedávám ani do zdravotních středisek. A když se mě někdo jakoby zeptá z té ochranky, ale ono už se to teďka neděje, protože i ta ochranka je instruovaná, že to nemá vymáhat. Tak vždycky říkám, že skutečně operovat srdce nejdu, ani mozek nejdu operovat, ale že si jdu prostě jenom nakoupit. Takže tu roušku nepotřebuju chirurgickou. Jo. A to je v podstatě asi tak všechno, co bych k tomu jako mohl říct. To, že ministr zdravotnictví nedodržuje vlastní nařízení, tak to v podstatě vypovídá o tom, jak to nařízení asi by měli dodržovat občané. Tak máme tady otázku, která se toho taky týká. Dobrý den, média nás chystají na další covidové šílenství na podzim. SPD prozatím zaujímá stanovisko, ať se každý nechá očkovat dle své vůle. Nicméně ve společnosti se neustále tlačí očkování a lidi dnes a denně se musí nechat očkovat i proti své vůli, a nebo dokonce odejít z práce. Jak bude další strategie SPD v tomto tématu? Ptá se Jiří. No tak my máme konzistentní postoj k tady této problematice v podstatě od toho samého začátku, kdy se tady zjistilo, o co se jedná a jakým způsobem se to dá řešit. Musí být, a to už máme i v názvu, svoboda a přímá demokracie. Ta svoboda těch lidí je vždycky o tom, aby si sami rozhodli a sami si vyhodnotili, zda se nechají očkovat nebo nenechají. To je strašně důležitý pohled, protože každý se může na základě svých informací, znalostí a podobně rozhodnout, zda chce podstoupit očkování nebo nechce, zda má protilátky nebo nemá. A pokud očkování, a já jsem to nedopověděl na ten první dotaz, tu odpověď, pokud po
prodělání covidu mám větší protilátky než po očkování, tak asi logickým selským rozumem ten člověk si vyhodnotí, že skutečně očkování nepotřebuje a že mu stačí ty jeho osobní protilátky, protože je naprostý nesmysl do protilátek se znovu očkovat, aby to vyvolalo znovu nějakou reakci toho organismu. Naopak si myslím, že to je velmi nebezpečné, protože ti lidé, kteří mají hodně protilátek, tak potom mají i těžký průběh toho očkování a 2-3 dny jsou úplně hotoví. Takže bohužel se obávám, že někteří lékaři buď z neznalosti, anebo už z nějakého finančního zainteresování jsou schopni nutit lidem vakcíny, jenom aby měli pokoj, nebo aby prostě měli odvočkováno, aby tady co největší část populace tedy měla 1, 2, 3, nebo 4 dávky. Ale z mého pohledu to je obrovský biznis s něčím, co tady je experimentální a já, i když mám velké uši, tak skutečně na pokusného králíka nevypadám a já a další lidé z mého okolí se skutečně očkovat nenechají. A ve chvíli, kdy to po mně někdo začne vymáhat, tak skutečně je to na soud a on porušuje má práva. A já si myslím, že my jsme dokonce podali i nějakou správní žalobu a uvidíme ještě, jak to dopadne. Ale právě přesně v tomto smyslu sbíráme i petaci, aby tedy se uznávaly protilátky a aby očkování nebylo povinné. A to si myslím, že je vzkaz. A samozřejmě děti do škol bez jakýchkoliv podmínek, protože dělit děti ve škole na kategorii očkované a neočkované a ty můžeš mít jako bez respirátoru a ty budeš mít respirátor. No, co to je za zhovadělost? To je segregace. To je klasické neomarxistické rozdělování společnosti. Přesně to tady dělají média, už roka půl nebo roka 3/4 a přesně to tady zavádí tady ten zrůdný systém. A pro nás je to skutečně nepřijatelné. Jinak máš pravdu, mě můj lékař, když viděl ten papír, co mám z té laboratoře, co mám protilátek po tom prodělání covidu, tak mi říkal, prosím tě, jen se nenech očkovat, protože jich máš tolik, že by si mohl rozdávat těch protilátek. Takže já taky se odmítám mám očkovat. Tak, jdu na další otázku. Dobrý večer. Ta hymna SPD je bez chyby, skvělá. Ale k věci. Z některých informací pana Kotena člověka až mrazí. Zdají se až neuvěřitelné. Doplním jen info z webu. Na dávkách se jen v Ústeckém kraji za minulý rok odhadem vyplatilo cirka 8 miliard korun. Pracuji celý život a zdá se mi to prostě neuvěřitelné. Nějaký zlý sen nebo co? Pro boha. Kdo nám to vládne? Hloupí lidé? Zdravím vás a děkuji za porci zdravého rozumu od obou. Píše Marian K. Severní Morava. Tak. No, je v tom velká pravda a bohužel tím placením těch dávek, aniž by se skutečně zkoumalo, zda ty dávky jsou využívány efektivně, nebo zda ty lidé mohou pracovat, nemohou pracovat, zda děti posílají do školy, neposílají do školy, tak ten problém se v podstatě jenom odsouvá a zvětšuje. V podstatě počet lidí, kteří žijí tímto životem, se každých 13 let zdvojnásobí. To znamená, zdvojnásobí se v podstatě i ta částka toho sociálního zabezpečení, která je na to nutná. Já si pamatuju, v roce 2016 jsem měl zjištěno, že tímto směrem putuje zhruba 35 miliard. Myslím si, že nyní po nějakých 6 letech, téměř nebo 5 letech, takže ta částka je hodně přes 50 miliard. Můžeme se to samozřejmě i na tom státním rozpočtu, jakým způsobem ještě předtím, než přišel covid, tak jaký ty deficity byly. Jo? Tam vlastně z toho přebytkového rozpočtu jsme se postupně dostávali jednak přijímáním dalších úředníků, kteří tedy vlastně představují mandatorní výdaje státu každý měsíc na jejich platy, zabezpečení služebních vozidel, toho prostoru, kde pracují a tak dále, protože to jsou také prostory, které se musí buď pronajmout nebo se musí nakoupit a udržovat. Takže tyto náklady se zvyšovaly a samozřejmě k tomu se zvyšovaly ještě ten budget těch dávek, což jsou také mandatorní výdaje státu, které se v podstatě také zvyšovaly. A odhadem si myslím, že to je okolo 80 až 100 miliard dohromady. Tady ty dvě položky jenom státního rozpočtu. A samozřejmě
Nějakým šikovným přerozdělením a šikovnou změnou zákonů se to dá samozřejmě ošetřit. A to samé i zdaněním těch nadnárodních korporací, které tady neplatí daně. Takže peníze do rozpočtu se dají přinést, ale bez toho, aby se daňovému poplatníkovi a občanovi zvedaly daně, jak to třeba chtěli Piráti získat peníze buď zdaněním komerčních nemovitostí, což by samozřejmě prodražilo veškeré služby pro obyvatelstvo, ale to se nikde neříká, anebo zdaněním jaksi nemovitostí těch občanů, těch osobních nemovitostí, pokud má někdo rodinný domek nebo dům na sebe napsaný, tak by samozřejmě z toho zaplatil poměrně brutální daň, která by mohla být na běžný domek, který v dnešní době má tržní hodnotu okolo 5 milionů, tak by to bylo třeba 50 tisíc to samé u bytu. A v případě, že byste bydleli v nájemním domě, tak ten majitel samozřejmě jako vlastník nemovitosti by to musel zaplatit také, ale je asi bláhové uvažovat o tom, že by to nepřenesl na toho nájemníka. Takže tak. Já si myslím, že lidem se to musí skutečně vysvětlit takto a vedlo by to jednak ke zdražení nájmu u těch lidí, kteří by byli v nájmu v nějaké komerční nemovitosti nebo v nějakém domě, které by jim majitel pronajímal, nebo v případě, že by měli svůj domek, no tak ta daň by je zatížila úplně brutálním způsobem. A už nikdo tady nezkoumá, že ti lidé si na to berou hypotéky na 30, 35, 40 let. A ještě k tomu splácení hypotéky by tam měli takovouhle sekeru. To si to by bylo likvidační. To by bylo likvidační, ano. By se dostávalo do dluhových pastí tady té kraviny, kterou vymysleli Piráti. A to oni tam byly daleko větší, ty ceny. Já jsem ten ceník viděl, těch zdanění, těch nemovitostí, mám ho dokonce uložený v počítači. A bylo to už jako normální návrh těch Pirátů, platné od 1.1.2022, už počítali, že budou ve vládě, že budou vládnout a Bartoš bude premiérem. A pak z toho začali couvat, protože viděli, jak to zvedlo vlnu proti ním odporu a řekli to zdanění komerčních. A správně si řekl, to by brutálně zvedlo ceny veškerých služeb, to znamená i potravin, že se někde musí vyrobit ty rohlíky. Takže někde se musí vyrobit, prodat a tak dále. Přesně tak. Takže to je přesně to, proč těm Pirátům teďka padají ty preference, protože se odhalili. Ale jdeme dál. Dobrý večer všem. Dnes před 11. hodinou na Radiožurnálu zmiňovali nějakou blízkou informativní chvilku u nich, kde by se posluchači mohli dozvědět informace o asi 5 zajímavých ženách, které by mohly případně kandidovat na prezidentku České republiky. Já už neměla čas, takže nevím, jak to dopadlo. Nemáte, pánové, nějaké ponětí o těch možných obětavých a půvabných ženách, jejíž kandidaturu bychom si mohli společně vydupat? Děkuji, Emma. No, já o tom povědomí nemám, já rádio neposlouchám. Já se obávám, že já také ne. Samozřejmě od nás, nebo spíše ze Slovenska, byla snaha k nám kopírovat některé procesy, ať se tedy jednalo o ty procesy, co se týká tehdejší vraždy novináře Kuciaka a jeho přítelkyně, tak v podstatě tam to vedlo teda k pádu vlády a myslím si, že ty síly, které to zosnovaly na Slovensku, tak už přes kopírák se tento proces měl přelívat do České republiky s tím, že tehdy Sabina Slonková napsala reportáž nebo natočila reportáž s panem Babišem juniorem a v podstatě ten scénář měl být stejný, to znamená pád vlády a možná ten scénář měl být dotažen dokonce úplně stejným způsobem, jak na tom Slovensku, aby to tedy vyvolalo pád vlády. No, co se týká volby prezidentky na Slovensku, tak Slováci samozřejmě se nechali, nebudu říkat podvést, ale měli pravděpodobně nedostatek informací o tom, jak se tato aktivistka bude chovat ve funkci prezidenta Slovenské republiky. Takže já si nejsem zcela jist, jestli tedy Slováci ji budou volit znovu, to je první pohled. Druhý pohled je, že paní prezidentka Slovenské republiky píše obvykle na sociální sítě v angličtině, takže pravděpodobně svým chlebodárcům musí asi dát vědět, jako co si myslí, aby to přečetli teda bez problému. A já se obávám, že pro slovenského občana, nebo neříkám pro všechny, ale pro některé slovenské občany to musí být velké zklamání.
Já bych skutečně při volbě prezidenta České republiky, a tím nevylučuju samozřejmě kandidaturu některé z žen, ale bohužel tím, jak vidím, jak se ty procesy kopírují ze Slovenské republiky do České republiky, nebo je o to alespoň snaha pomocí neziskových organizací a dalších takových organizací, tak mám strach, aby to tady nedopadlo podobně a abychom tady neměli v podstatě krásnou loutku. Tak já jenom paní Emě řeknu, že jsem včera četl článek, ve kterém se vyjadřovaly největší sázkové agentury, které berou sázky na všechno možné, tak nejmenší kurz na to, kdo bude příštím prezidentem, je Andrej Babiš. Na toho totiž je vypsán nejmenší kurz, to znamená, že je nejpravděpodobnější, že příštím prezidentem podle sázkových kanceláří, a ty se většinou mají dobré informace, protože se jim jedná o velký prachy, tak tam se jedná právě o Andreje Babiše. Takže ty kandidatury, já jsem třeba četl, že chce kandidovat nějaká nejmladší 42letá rektorka nějaké školy, pak jsem slyšel, že by měla se pokusit kandidovat i paní Alena Vitásková, ale já ten pořad neslyšel, takže nevím, kdo je další. Tak... Ještě si myslím, že tam byla nějaká právnička, která poměrně statečně bránila nějaké zájmy, ale já teďka skutečně... Jo, máš pravdu. To je ta právnička, co bránila Kájínka. Jo, tak to je možný, ano. Ano. Jinak prosím vás, vážení přátelé, já jsem si nedávno před časem, asi před 14 dny třemi nedělemi, tak sednul a dával jsem si dohromady lidi, kteří už ohlásili, že by mohli kandidovat, a ono to už tam jsem přestal počítat, když jich bylo asi 16, jo, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení. V předvolební debatě pro Deník premiér Babiš prohlásil, že Schengen není funkční, a že chce naše státní hranice. Schengen funkční není, o tom není pochyb. Ani že bychom potřebovali obnovu hranic suverénní země a také její ostrahu. Ale co myslíte, je to u Babiše jen další reklamní blábol, a nebo byste tomuto zbabělci bez koulí věřili, že proto bude taky něco dělat? Díky za pořad i vaše názory, píše Jirka z Pardubic. No, tak já se obávám, že to je jedna z dalších PR-ových záležitostí, které jsou produkovány PR týmem pana premiéra, protože pokud vím, tak jeho europoslanci hájí úplně jiné hodnoty, tedy než hnutí ANO a než tedy to, co deklaruje pan premiér, takže já se jenom obávám, že v podstatě to skončí tady u toho slibu s tím, že po volbách bude všechno jinak. A já bych jenom dodal, že jsem se o tom, o straze našich státních hranic, bavil se s dvěma odborníky, s Martinem Kollerem a Janem Skalickým, a oba se shodli na tom, že v současném formě české armády a policie a celníků není nikdo schopen v podstatě ostrahu hranic po celé délce našich hranic provést. Takže pan Babiš to moc dobře ví, že nejsou lidi na tu ostrahu hranic. Takže bude to zase opravdu, jak říkáš, PR-ový marketingový tak. Já bych to jenom drobně doplnil. Já jsem vlastně dělal spojaře pohraniční roty na pohraniční rotě Mikulov, což v dnešní době už to říct můžu, už to tajný není. Byl tam 12-kilometrový úsek a na ten 12-kilometrový úsek, aby se skutečně efektivně ubránil, tam bylo 120 lidí. Tak to znamená 10 lidí na kilometr. Tak a ty lidi musí rotovat, ty se musí střídat, taky musí spát, takže je k tomu potřeba zázemí, je k tomu potřeba v podstatě technika a další věci. A to, co rozstříhal pan Dienstbier starší v podstatě v 90. letech, tak dneska už v těch hraničních pásmech to je mnohdy zarostlé klasicky stromy a tak dále, nebo tam jsou z těch příhraničních silnic, které tam měla tehdy vojsko ministerstvo vnitra, protože hranice hlídali vojáci ministerstva vnitra, tak tam
Teď už to jsou cyklostezky, báječně se tam jezdí na kolečkových bruslích, je to tedy o něco dál, než dříve se tam tedy obyčejný občan nedostal, kromě těch lidí, kteří tam bydleli, ale to, aby se vybudovala skutečně efektivní obrana státní hranice, tak to by stálo spoustu prostředků a nemáme na to skutečně kapacity, protože základní vojenská prezenční služba je zrušena a ty lidi na to skutečně nikde nejsme schopní zehnat. Tak a to, že to máš zkušenosti, tak vidím, teď se koukám na mladinkého Radka Kotena v pohraničářské uniformě. No, to je fotka z Mikulova, kdy jsme tady vyjeli na Svatý Kopeček a v podstatě jsme se tam vyfotili při západu slunce a v pozadí Mikulovský zámek, tak to byla taková pěkná fotka, pohled do Rakouska. Tak jdeme dál na další otázky. Dobrý večer, Milan Stědlicka. Tak lidi, Piráti potají se shodli, aby konstruktivním přijímáním žadatelů o azyl z Afganistánu pověřili Piráta Peksu, který může mít vliv na Evropskou komisi. Měl by se to národ dovědět, že to bude právě tenhle Peksa. Tak co k tomu říkáš, Radku? No, vzhledem k tomu, co pan Peksa prosazuje, a on to říkal i veřejně v televizi, že tedy jako uživatelé drog by měli mít přístup k lékařské péči, tak aby si mohli drogy aplikovat u lékaře. On to říkal i dokonce v nějakém pořadu, já teďka nevím, jestli to byl pořad na Primě nebo na ČTčku, ale spíš bych řekl, že to byla Prima. Tak takovýto lidé, pokud o tom budou rozhodovat, tak skutečně si myslím, že je zaděláno na velký problém. A oni samozřejmě, pan Peksa prohlásil, že Evropan, ještě když byl součástí parlamentu a nebyl v europarlamentu, byl tedy v poslanecké sněmovně České republiky, tak on už tehdy se prohlásil za Evropana. Takže on je doma nikde a všude. On tedy prosazuje multikulturní společnost podle toho, co tedy říkáš, a samozřejmě jemu to problém nedělá, protože z jeho peněz to placeno nebude. On naopak vysává státní rozpočet svými poměrně velmi štědrými výplatami jako europoslanec a myslím si, že tomu to je úplně jedno. Ještě by mě zajímalo, já jsem se nikdy u těch vítačů nedočetl, že by jeden z nich, ať už je to Bartoš, Peksa, Ferjenčík, Richtrová, anebo ti z TOP 09, Pekarová, Adamová, že by jeden z nich řekl, no já jsem proto brát migranty, tak já si ho ubytuju doma. Tenkrát se ptali, ještě když byl trošičku schopnej Karl Schwarzenberg, protože on dneska je ještě po členem poslanecké sněmovny, ale už tam vůbec nechodí, protože už je rád, že žije. A tak se ho ptali, proč si neveme nějakých pár těch migrantů taky na Orlický zámek, když tam je přeci rozlehlej a navíc má ještě další sídlo někde tady na Berounsku. A víš, co on odpověděl tehdy, proč si nemůže vzít ty migranty? No, protože by mu jich bylo líto, aby se nevyspali, že on strašně chrápe. Aha. To byla jeho odpověď. No, tak bezvadná. No, bezvadná, no, tady je vidět ten úroveň. Tady se ptá Ivana, kdyby SPD vyhrála volby nebo se dostala do vlády, nařídí přestat nosit roušky? Všechno je na dobrovolnosti lidí. Jako jestli někdo chce nosit roušku, ať si nosí třeba klobouk, ať si nosí cokoliv, ale... Plynovou masku. No, třeba plynovou masku, jo. To je jejich osobní problém, ale přesně jak jsem říkal před chviličkou, pokud ten člověk skutečně nejde operovat mozek nebo nejde operovat srdce, tak z mého pohledu lidstvo tady existuje možná 40 tisíc let, možná ještě víc. A já v těch jednotlivých epochách lidstva skutečně nějak jsme se neučili v dějepise, že by ty lidi nosili jako někdy roušky nebo respirátory. Jo. Samozřejmě výjima případů, pokud se jednalo o zedníka a nebo elektrikáře a řeže drážku někde do zdiva s diamantovým kotoučem, tomu rozumím. To samozřejmě i při vrtání nebo při nějaké takové činnosti, nebo když někdo stříká auto, proč by si to neměl vzít, jako nemusí to dejchat, jo. Ale co se týká nákupů anebo vnitřních prostor budov, v případě, že tam teda neoperuju mozek nebo nestříkám, nebo neřežu prostě nějaký zdivo nebo beton, tak podle mě to je naprosto zbytečná záležitost.
která má za úkol akorát ty lidi zblbnout, takže už to nosí venku. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady Bohdan ze Slezska. Dneska volám z práce. Chtěl bych pozdravit perfektně jsem paťáka Radka Kotena a zeptat se ho, jestli ještě existuje nějaká jiná možnost, než aby odvolali toho vlastně kolaboranta Koudelku, než vláda, jestli jaký výbor ještě něco, nebo prezident, nebo jaké jsou možnosti ho odvolat, protože to je strašná hyena. A jinak chci ještě poděkovat všem posluchačům, kteří zareagovali blesku rychle a na příspěvky Svobodného rádia a jsem na ně strašně pyšný a jsem hrdý, že jsem členem Svobodného rádia a mám vás všechny rád a díky za odpověď a perfektní večer a poslouchám, budu poslouchat. Dobrou noc. Díky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak krátko, je možnost nějaká odvolat Koudelku než premiér a prezident? Takhle, děkuju za dotaz. V podstatě jmenování a ukončení činnosti v podstatě je rozhodnutí kolektivní, je to rozhodnutí vlády. Je to samozřejmě napsáno všechno v zákoně 153 z roku 1994, je to zákon o tajných službách a právě v paragrafu 4 odstavec 2 se hovoří, že na návrh vlády výbor pro bezpečnost projedná kandidáta s tím, že výbor k tomu může přijmout jakýkoliv usnesení, většinou tam je usnesení bere na vědomí a potom vláda jmenuje. Není tam ani prezident jmenován, je to přesně takto striktně napsáno v tom paragrafu 4. A jiná možnost tedy proto, samozřejmě mohlo by tam být, že vláda by odvolala na základě nějakého hrubého porušení a tak dále, to může i mimo tu dobu těch 5 let, to samozřejmě ano, to je možné. Ale nyní tedy v podstatě pan ředitel Koudelka, tam je jako ředitel, který je pověřený. Pověřený, ano, ano. A tím pádem není jmenovaný, takže tam je pověřený do té doby, než vláda rozhodne o řediteli Bezpečnostní informační služby. A teďka se tady bavíme o tom, že vláda ho znovu příští například může pověřit, anebo může pověřit někoho jiného. Ale není to skutečně ani věcí výboru pro bezpečnost, aby určovalo kandidáty, protože tak zákon nezní. Zákon zní skutečně, že vláda jako kolektivní orgán, a ono to je ještě dáno jiným zákonem, což je zákon číslo 1, a to je Ústava České republiky. A právě podle ústavy tam vláda rozhoduje jako kolektivní orgán. A navíc si myslím, že tam je potřebný poměrně velký počet členů vlády, proto aby vláda rozhodla jako celek. Takže díky za vysvětlení. Já jenom k tomu ještě Bohdanovi, ano, vážení přátelé, já jsem si to chtěl nechat nakonec, ono se to už podstatně blíží. Za celé Svobodné rádio bych vám chtěl poděkovat, protože jste se opravdu podívali na tu naši první stránku a na datum a hned teď, a to máme dnes středu, já jsem říkal v pondělí, tak máme zase zabezpečený chod Svobodného rádia na příští měsíc, takže ještě jednou děkuju. A teď jdu na další dotaz, nebo spíš poznámku od Ivany. Moje dcera se nadšeně dala očkovat mezi prvními a dodnes se z toho nemůže vyhrabat, píše Ivana. A to je přesně o tom. Co? No, já si právě myslím, že mnoho těch mladých lidí to mohlo prodělat bezpříznakově. Měli protilátky a bohužel ten náš zdravotní systém nebyl nastaven tak, aby se napřed zjistili protilátky a teprve potom se ti lidé očkovali. Znám spoustu lidí, kteří byli v domácnosti s člověkem, který prodělal covid, nebyli očkováni, byli s ním v jedné domácnosti, v jedné jídelně, v jedné místnosti. Oni to nedostali. A v podstatě ten člověk to prodělal jako víceméně běžnou chřipku v případě, že tedy byl dobře živen a bral nějaké minimální potravinové doplňky, jako je třeba omega-3, mastná kyselina, rybí tuk a tak dále, po případě vitamin D. Takže může se to samozřejmě lišit i podle chorob, jaký ten člověk má oběhový systém a tak dále, ale já skutečně si myslím, že ten, kdo má protilátky, by se neměl nechat očkovat, protože my jsme to viděli i na našem kolegovi z výboru pro bezpečnost, místopředsedovi Janu Birke. Ten skutečně měl velmi těžký průběh, už byl téměř na druhém břehu
ale covid nakonec překonal. A jeho lékař mu říkal, že v případě, že měl tak těžký průběh, takže by se měl nechat co nejdříve naočkovat. On mu věřil, a já tady nechci teda dělat drby, ale v podstatě po té první dávce to bylo jako opět jako těžká reakce toho organismu. A já si nejsem zcela jist, jestli už má druhou dávku nebo nemá, ale v podstatě měl velmi dlouho teplotu 38 stupňů a víc. A já osobně bych takové lékaře, kteří takto rozhodnou a ohrožují zdraví svých pacientů, tak to bych, já bych to skutečně nedoporučoval. Jo? Nevím, jestli to je v souladu s Hippokratovou přísahou. Přesně říkám, můj opoviďák, kterýmu chodím už přes 35 let, tak ten mi říkal, když říkám, ne, aby ses nechal očkovat, v tvým věku by to mohl být tvůj konec. Máš toho tolik, že se toho nemusíš bát. Takže je to asi tak. Ale ještě tady máme dotaz od Ivany. Velice zajímavý. Radku, ptá se tě, co mám udělat pro to, abych mohla brát dávky a nemusela chodit do práce? Chci se stát menšinou, Ivana. No, tak... Děkujeme. Jasně, většinová populace ty všechny formuláře, které jsou k tomu potřeba, není schopna vyplnit. Na druhou stranu, tady pro tu etnicitu to dělá tým právníků a neziskových organizací, kdy jim tedy pomůže vyplnit ty jednotlivé tiskopisy, takže ta většinová společnost se k takovémuto supportu ani nedostane, aby tedy jim všechno vyplnili a potom, když se jim třeba pokazí pračka, tak aby dostali ještě peníze na pračku, na ledničku a tak dále. Jo. To, u nás to takhle nefunguje, takže já si myslím, že vám nepomůže nic v případě, že nežijete tím stylem života jako tato část obyvatel České republiky. Já bych paní Ivaně poradil, ať jde do Etiopie, tam totiž prý slunce opaluje tak, že to není bronz, ale že to je do šedočerna. Ať se tam opálí do toho etiopským sluncem, potom ať si na internetu stáhne skvělý předlistopadový seriál Chalupáři, kde hrála tuto entitu Zluba Skořepová a pan ježiš, jak on se jmenuje, Lackovič. Jo. Tak ty tam hráli právě tuto menšinu a ti naštuduje způsob jejich řeči, protože oni byli úžasný. No a pak ať stejným stylem jde žádat o ty dávky a třeba to vyjde. A nebo si má udělat stan před tím, jako to udělali jedni tíhleti cikáni, že jim nechtěli dát byt, tak oni si na náměstí rozbili stan a bivakovali tam asi 14 dnů, než jim ta radnice ten byt dala. Tak. No, tak je to řešení a já, když se vrátím teďka k těm chalupářům, tak jsem někde na internetu zachytil, že snad už to není vhodný a že by se to mělo zakázat. Jo. Ano, ano, jenom, ano. Jenom k tomu nevím, jestli to má i tento důvod. Tady ty scény, které tam byly natočeny, krádež koloběžky a podobně, tak nevím, jestli k tomu nějakým způsobem přispěli, ale každopádně... Jestli někomu vadí tedy ten způsob natočení a že ti herci se u toho bavili a skutečně si to užívali a proto ten seriál je natolik populární, že je možné, aby běžel každý rok přes prázdniny a přitom tu sledovanost má pořád obrovskou. Ano, obrovskou. Tak tady nám píše posluchačka. Dobrý večer pro vás oba. K návrhu prezidentky. Brněnská rektorka Danuše Nerudová zapadá do konceptu kopírování Slovenska. Je podobou druhá Čaputová a už se o ní píše jako o kandidáce na prezidenta, píše paní Marie. Takže to jenom potvrzuje tvoje slova, Radku. Já tomu říkám Overtonovo okno. Pro posluchače přiblížím, Overtonovo okno znamená v určitém časovém okně prosadit nemožné. Tomu se říká Overtonovo okno. Ano, víme, víme. A tato Overtonova okna se dělají tak, že
Například někdo, kdo by v životě nikdy nemohl být prezidentem, tak se o něm začne mluvit jako o kandidátu na prezidenta, pak začnou chodit odborníci do televize a říkají, no ten by byl dobrý, prostě ten je skvělej, dělá to, to, to a tak dále. Ty odborníci v podstatě, včetně médií, jakoby seznámí ty lidi s tím kandidátem a vlastně jim vnuknou tu myšlenku, že to je ten nejlepší kandidát na světě, aby byl zvolen prezidentem a v podstatě ty lidi jsou schopní díky médiím a díky tomu Overtonovu oknu v podstatě mu to hodit. Takže tímto způsobem se prefabrikuje vlastně kandidát dopředu. A to vidíme i třeba u pana generála Pavla a tak dále a tak dále. Jo. Takže těch možností má vlastně ten mediální prostor neobyčejnou spoustu a říká se tomu prosadit neprosaditelné. Overtonovo okno. Zapamatujte si to dobře, protože to se tady děje delší dobu. Jinak konkrétně u té Čaputové půl roku před tou kampaní ji nikdo na Slovensku neznal a za půl roku vyhrála prezidentku. Sereš to zaplatil a po Havlovi se mu podařilo do bratrské země instalovat dalšího svého člověka. Tak, poslední SMS-ku vemu, protože už se nám nachylil čas. Chtěl bych poděkovat panu Kapolovi za práci pro nás, vlastence. Poděkování i panu Kotenovi a SPD, píše Michal 62. Takže, Radku? Mnohokrát děkujeme a je to samozřejmě i pobídka k tomu, abychom pracovali ještě víc a prosazovali program pro obyčejné lidi. Já na tom nevidím nic urážejícího, protože obyčejný člověk je vlastně člověk, který chodí každý den do práce, vstává, zabezpečuje svou rodinu a to jsou lidi, kteří nás zajímají. Protože já jsem taky vstával, taky chodím do práce, vstávám pořád a dělám teď momentálně něco jiného, ale je to práce, která mě naplňuje. A vždycky si řeknu, no, jak by se mně líbilo tady to, jako kdyby to bylo takhle, jo. Protože ty politici, kteří tam jsou odříznutí od toho okolního světa 20, 30 let, no, tak ty už úplně ztratili kontakt s těmi lidmi, kteří denně musí vstávat, mají své problémy. Ale to v podstatě SPďákům se stát nemůže, protože my chodíme pořád mezi lidi, my se jich pořád ptáme, co je trápí. Tomio je pořád někde mezi lidma a v podstatě ty problémy, které trápí právě tady ty lidi práce, kteří prostě každý den musí stávat tak, aby uživili rodinu, platili hypotéku a prostě aby zabezpečili ty své rodiny, tak to jsou lidi, kteří vlastně platí daně v tomto státě a chtějí za ty daně mít nějakou službu. Ale bohužel náš stát není efektivní a ty peníze formou služby k těm občanům putují čím dál tím méně. My to chceme změnit. My to chceme radikálně změnit a ty peníze musí sloužit lidem. Nikoliv několika málo šaškům, který to tam řídějí. Tak to byla nádherná slova na závěr dnešního pořadu a já jenom přeju Radku Kotenovi, aby vyhrál on ve svém volebním okrsku na Vysočině. A hlavně já bych si moc přál, aby SPD měla přes 20%, tak, aby bez ní nebyla možná složit žádná koalice, protože přát si, co bych si teda hodně přál, aby SPD vyhrálo volby, tak to si myslím, že je ještě letos nereálné, ale moc bych si přál, aby se bez nich nedala vytvořit koalice, protože to by byl jediný způsob, jak tuto zemi zachránit před šílenci, kteří mají ve svém znaku lebku a skřížené hnáty, i před ODS-kou a si tou celou koalicí Spolu, protože já jsem Radku dneska četl vyjádření, tam byl pan Fiala, byl tam pan jak se jmenuje z toho KDU ČSL, Jurečka. A byla tam paní Pekarová, Adamová, teďka nevím, který je jméno, ona má dvě, což je teďka taková blbá móda. A oni tam napsali, nechceme referendum o vystoupení z EU, nechceme vystupovat z NATO, chceme mít klidnou nebo něco takového v pořádek v republice. No, tohle to, když někdo napíše a lidi, kteří jsou rozumní, Radku, tak přece vědí, že pokud nevystoupíme z Evropské unie, tak nás Evropská unie zničí.
To je buď a nebo, jiná cesta není. Oni si to vyhodnotili naštěstí už i Maďaři, takže pravděpodobně další po Velké Británii bude následovat Maďarsko, pak si myslím, že Polsko a pak jsme na řadě my. Takže já jenom doufám, že si občani spočtou, co jim přináší za benefity Evropská unie, jestli teda to omezování práv a svobod, jestli jim za to stojí skutečně za to členství v Evropské unii, anebo jestli si o svých věcech v České republice budeme rozhodovat sami, nikoli v úředníci z Bruselu. A nějaký jejich debilní nařízení, jako jestli budeme jezdit autama na elektriku, nebo autama na benzín, nebo na plyn, nebo na naftu, to si myslím, že by měli nechat skutečně na národních státech a už vůbec by nám neměli kecat do energetické koncepce a do toho, jestli tady budeme přijímat nějaký úchylný zelený úděly, které jsou naprosto nerealizovatelné a povedou jedině k tomu, že se vrátíme zpátky na stromy. Je to přesně tak. Radku, díky za dnešní pořad, za to, že jsi si na nás udělal čas a přeji ti do té kampaně hodně štěstí, hodně úspěchu a do voleb ještě určitě se ti ozvu. Mnohokrát děkuji, Vladimíre, děkuji i posluchačům, že si skutečně našli čas a poslouchali nás a těším se zase na příště a děkuji a mějte se hezky, naschranou. Děkuji, Vladimíre. Já to děkuji tobě a dobrou noc vám, vážení přátelé, i Radku Kotenovi. No a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě to všechno, přeji dobrou noc. Dobrou noc.